I'm ready. Pane. Tak pojďme na to. Asi vás dám na hlas, ať... Ať se to můžu těšit. A čo, však můžeš používat in-game chat, keď tě nebude počít. Ne, zabudni. Že bude ti postát něčo, že... Guys, where are you? A ten duch len, že... I'm behind you. Díky bohu, že to nemůžeš. Nice. Že by mala v ruce ten spirit box a že vám, že... Die. Hele, mě stačilo, že mě řekl dead. To mi jako úplně stačilo. Tak on byl dead, tak chcel povedat, že je dead, ne? Tak... Ach už, hej, no. Ale to by řekl dead. On řekl smet. Tak byl smetný. Jde mu napít. Tak. Ukaž mu, kde je umyvadlo. Třeba tě napustí. Vonaš mi dá, ty vole, napít. On už laktózu chcel. Už nemá. Čínit laktózu, laktóla, rozsájelné, intolerance, ale... Myslím si, že Dal by pochopil, o čem hovorím. Jo. Jop. Jo, ne, naštěstí. To je naštěstí, hej. Proteíny, no. Myslím, že i Bondra pochopil. Tak to bude. Jako milfka nebo what? Nie. Akože, jak dlho to mi načítavať Bondra? Neviem, ja som zase... Už sme uľavili tvojemu Discordu, takže tak asi jo. Hej, no. Ty ma som sa stejna pnila u človeka, ktorý to píše. Som ohrála. Ujeba. Ale aspoň už ma počuť normálne a ja vás. To? Jak sa teší? Ja už tam sem. Ja tam ešte nesem. Myslím si, že ja budem druhý, alebo Kana? Hej, Kana. Ja som druhý. Kana tretí. A idem sa ešte nájsť, osprchovať, idem do práce na osmičku a potom možno... Daj vyspať stihneš. No vyspaním sa ešte medzi tým, no a potom dojde Bondra. Aha, dobrá, tá... Počkaj, budeme, one, poď, ideme vzývať Bondru. Poď sa pridať. Kana. Ja sa tu seklo, moment. Dobre. Pretože nemáš silikónové kozy. Budeme vzývať Bondru, ho, Bondra veľký, vstá, povstaň a pripoj sa k nám. On mi poslal sedičko, ten kluk, what the fuck? Aha. What the fuck, tak mi to vydal sejme. Ha! Mi to vydal sejme. Pojď, pošli mu taky sredičko, pojď. Ale ty, pošli mu, a nič. Já poslal sedičko, nechci. Pošlu mi sredičko. Odpoď si pič. Já jsem chcel taky něčo povedat akorát, ale... Nebudem. Čau, nuc. Počíš, povedz tomu dochoď potom, že show nuts. No, jako a ty každá nestaročná babička pred tebou, že OK. Koko, to nechceš. A ty začneš držať iba. Kaňahový fajči. Zasmaš ty kmi, no. Mne sa to seklo normálne. To kilo vyzeralo, že fajčíš dálkada. Potřebujem fotku ducha, jo? A sakra. Crucifix a dirty motor industry. Máme dva motion sensor, než to tam sú dva. Ja neviem, jenom tak, proč ne? Berem knihu a berem... Ja sa vysmekám, co, když tak si mne mňutne za... Nebo mám tu mňut? Nemám tu mňut. Musím tuto sračku, co to dělá? To není ten parabolik mikrofon. Ja to mám normálne, je, no. Ty kokos. Jo, jej. To je ono, jdeme. Moment, ještě ne. A tady do klíče. Máte to jednoho sekund. Já. Elizabeth Jones. Dirty water, pěkně. Máme to asylum? Je, je asylum. Počkej na mě, počkej na mě, počkej na mě. Prosím, prosím, mám tě ráda, mám tě ráda, mám tě ráda, mám tě ráda, pojď se mnou, pojď se mnou. Vidíš, to je kamarád, ona mě čeká. Pojď dole. Máme to, co někdo se volá. Jdeme dole, kana. Tak to je. To asi bude. Vondra, aviguj. Rovno, rovno. Já vím. Tak to už dáme, ne? To už si momentálně asi pamatuju na spaměť. Tak hlej cestu. Káňa, naviguj Darkera. Ono, kdo dopadne, ty koho? Otrne tuto miestnosť, máme ju silnú vonu. Tak nič, 13-8. Okej. Hm? 13-8? Ono to bude tým smerom, podľa mňa skôr. Doprava. Ale teď by... No, doprava. Či? Áno. Nie, mali ste ísť rovno, ak chcete ísť doma. Nie, ja som chcel niečo iné. Čo si chtel? Izby? 13-4. To bude pod nami. Hm. Toto sú... Toto niekde sú schody na ľavo od nás. Hej, hej, hej. Kanina, stamina. Či sanita, či čo to je? Čo mám? Nula. Čo mám? No, prosím. Nemôžem mať nula. To by už bolo... Bolo niečo pohľa, ne? Nie, pohľa. Moment, tady bude tá deska. Zmiešal si tady sanitu?
Já sa netopíčem. Kde si? Poď preč, utečej! Prečo vypnem sa, sa robím, však vypne sa. Počúvaš, Blondra, ty máš veľké reči z toho auta, ale čo keby si sa vyšiel ty? Hej, no. No vidíš. Ty sa mi smieš, ako sa bojím, ale ty by si sem nešiel. Ale ja nemôžem takéto veci, ja som to hovoril ešte predtým, ako sme tú hru išli hrať. Som varoval na to. Na čo si varoval? Nie, ty týmto smerom bolo. Ale tomu duchu ako nebudeš nadávať, ale proste nejde to vidieť. No bož, ty keď som bol Luka a nadával, som mu zajebal. Ty mu nadávaš a ty sa divíš, že ti zajebe. Dobre, a vtedy som ledva do domu vošiel a už ma zajebal. Ty sa divíš? Jo, pretože som šiel s tebou, pretože som říkal, nejdu s tebou. Okay, to nebolo tebou, to bolo mňou. To nie je dobrý nápad. Mohli by sme aj tie druhé pereplevať. Nie, to je náhodou tam, kde sú poistky, Bondra? Nie, ste opačne, teraz sú poistky na opačnej strane. Ale hej, predtým boli tu. Kde ste? To by vedia tam. Teraz sú tie poistky pri tej miestnosti, čo... Super, zďaleka to otváram. Hej, no, niečo ako zďaleka, ja si vždycky laknem, ty kokos. Podľa mňa to bude na druhej strane, akože úplne. No, ty to zase nájdeš, to je v pohode. To je na tom dal get. Oh. Někdo ude mě otevíral dveře. Tak je to u Dalgeta, šabe, maybe. Ale asi pode mnou, než tady u mě. A ty si kde? No, ak pod tebou, tak oni jsou na opačné straně, jako si Dalgeta. Jo, je tam zvuk nějaký. O, oh, tak já jsem hovoril, že to je na opačné straně, ale dole. Hmm. Vidíš to? To je detekce. Teraz nám to Dalgeta potvrdil. Je to přímo místnost pode mnou, nebo místnost vedle pode mnou. Hmm. Počkej, já jim tam navigujem rovno. Kámo, ale pod tebou žádná místnost není, takže. Mám tu. Ale nechceš skouknout tuhle místnost? Kterou, tuto? No, tuhle, tu se naskoukávám. Ale přibližně vím, kde to je. Já už vím, když, kde to je. Když tam pod sebe, mám tam hlučnost trojku, když jsou oni pod sebe. A kdo je tam, tak to je v jiné píči. Hej, ono, na tuto lavou stranu nos to ukazuje. Tuto, keď se pozrieš tu stěnu, tak máš okolo hned 13, 3, 14, 4. Já to nemám. Čo vím, namier teraz na tuto stěnu. Máš já 15. Já to nemám, já to nemám. Já nemám až termometr, jasně. Ne, já jsem si ho nevzala, já jsem si vzala MF a foťák. Na Slovensku by si bez toho teploméra nemohla ani výjsť. Skôr bez testu, ne? Ano. Bez certifikátu. A to je teda pěkně hnusný certifikát. I to. Tak, tak choďte úplně rovno na opačnú stranu, tým pádom asi keď. Počkej, Talbit povedal, že tam to je. Som bol ja. Jako jen... Jedině co vím, že, tu, že je pode mnou hluk, to je všechno co vím. Je to hneď pri schodoch, takže to je dobré. Ach jo, zas pri schodech. Je to prvá alebo druhá miestnosť od schodov, podľa toho, čo dal je to tudy, ne? Jdeme s PM, Bondro? My hej. No tak jdeme, či? Oh, tady vyskly dvere, někde. Čo to je fakt tady niekde? Je to tu nejde, no. Tu mám 13. Čo som dveře? No, my tež tu počujem dveje. Dalge, kde si piči? Ale hodne, no, hodne blízko, hodne blízko. Nie, Dalge je úplne inde ako vy. Dalge je úplne inde ako ste vy. On je skoro na konci toho krídla už. Není to nad náma? To je to. Mám tu místnosť, mami. Máš hey. Ty bo, ja som také... Jo, je u mňa nahoře. Nahoře, jo. No, tak pomaj, ideme. Ja som myslel podľa teploty, ale vyzerá... Jete opačne, choďte, opačne, choďte. Chceme ísť hore po schodoch. No veď práve, pôjdete po tých druhých. Dobre. A chcem na tam, když je tam Dalgec s duchem. Poď tam dokonca rožno, aby tam nemiel tmu. No. Takhle. To je frajer. Vyšpím. Nebo jdeme vedle seba. Hovorí sa v amnézii, že dlhé chodby neznamenajú nič dobré. To je super, tady jedna. Dobre, odbačate na schody teraz. Dobre, kde to je Bondra? No vyjde po schodoch Darke, či Dalget vám ide naproti. Pohode. No ja si tu proviecie nejaké. No dobre Dalge, ukážem. Predávate sa. Ktoré to je? To ja tam hodím amfo. Poď. Pôjdete doprava, doleva až na konec. A prečo to nejde s náma? To nebol konec, to bola... Tu si proviecie, že by? Tretia miestnosť, takže. Doprava, doľava a tretia miestnosť, tak, ľavo? Teraz pôjdeš doľava, stále rovno.
Uvidíte tam, to je dokonce otevřené a svítí tam. A to já nevidím. Po pravé straně to bude. Ještě stále chodě. Tak to je v piči. Já už to vidím. A ještě. A teraz, co bude nejbližší místnost, tak myslím, že tam bude ten balby. Jo, kde si vošil? Nice. Dobré. Vyverbuje tam někdo tam větší aktivita. Co dělá? Máte čelouku, tak který z vás? Moment. Já si vezmu. Mně nejde to vzít? Jde ti to vzít? A my tu trojnožku máme, že? Já ji se i vezmu. To jsem bol já, hej. Jde ti to vzít? Mně nejde vzít to MFO? Co potřebujeme? UVčko? Jo. Vezmu. Prečo mi preplo kamer? Omylem. Dobre, nechali sme tu, pôjdeme si hore, upravie si. Dobre, naviguj nás. My sme vlastne hore, že? Vy už ste hore. Ondra, vidíš v kameru, co držím? Kam ideme? Kam mám ísť? Ondra? Počkaj, idem ich navigovať teraz. Rovno tak ako idete. Poďte rovno doprava. Doľava a stretnete sa s Dalgedom teraz. Je taký doľava. Pozerám. Aj sa. Počuješ, máš miesto? Nemáš miesto určite. Nemám miesto. A to je, nechal som tam knihu, hej, takže keby niečo. Tak budú utíkať. Ja som tam chuťak nenechal. Dobre, čo to sa už vieme navigovať. Ja som tam mňa hodí ten foťák. Ja tam nesú foťák na trojnožce. Jo, dobre. No ty tam neseš kameru. A jo, no, sorry. Ja som si radšej to NMF-ko zobral, pre istotu. Jako u sebou? No. Jaj. Ty vole, tady mluvím problikov v té místnosti. Mám posral. No tak si tam sám, aby som sa už dostal. Ondro, funguje kamera? Hej. Vedá sa kvita. Ale vidím teba, Dalget, počkaj. Ja ťa vidím asi ako čelovku. Aha, no tak skús prepnúť. Ja som biela krucifix. Funguje to? Vezmu MFO teda. Počkaj, idem. Aha, vypol zásol, kokot. Ja som to udelal, aby si videl orby. Ale lietalo tam voláčo, takže... Ty si z lampou? Nie, vidím, lietajú tam orby. Je tam orbík? Hej, lietal na kraji. Aha, vidíš zasa. Prvýkrát to nemôže byť démon. Aha, teraz to letelo krásne. Idem tam, poďka. Zabral si jedno MF-ko? Jo, vzala som MF-ko. Tak poď, idem. A chtěl som vzít krucifix, pretože tam mám tú pičovinku, že? Nemám piči ešte nie. Hej. A tak zautočí, no. Jeden z nás skape a to... A dúfam, že ne ja. No, pravdepodobne ty. O, ďakujem! Keby som to bolia, tak chcem pojebať ženom. Maj sa. Ahoj. Dobre, Bondra, je to rovno doprava, alebo ako? Ti rovno ešte. Rovno doprava a potom rovno, že? Pôjdete dvakrát doprava. A potom doľava. Vieš, že to hrajem, keď je takto noc, ty pič. Ešte je noc, ešte len 7 hodín. Ale pičo, keď tam te má do piče? Tak sa tam nepozeraj. Ondo, ty nemůžeš říct, že mám štíny zkusanitu, že? To má štíny zkusanitu. To není, nechcem to, nechcem to. Máme 45, máme všichni. Tak to je dobré v piči, tak tam teraz ideme. Já tam zkusím jít a vyvážit trochu tu sanitu. Hej. Dobre, teraz vojdete do tej miestnosti. Už. No, jak? Už ste ďaleko. Aj to je táto. Tohle to, no? Tam, áno. What the fuck? Napísal. Som ja nebyla. Hej, to je M. Tyška. Tyška. Kľud. Aj to sa M. Moment. Nebez. Tyška. A kurva, čo to? To je môj oný senzor. Aha, hej, pozeraj, pozerám, že... Mám ešte nieco? Mám kameru. Ja som to mňa vyfutiť. Je tu to pred nami, foč. Vyfutila som ju. Nice. A poďme preč.
OK, máme fotku. Dobrá fotka. Ahoj. Jo, jo. S tou čelankou. Jdeš s nami? Jo, jo, já tam, no já jdu tam. Nemám věci, ale jdem s tebou. Já těž nemám. Čo? Ale zajímavé, že já jsem ji neviděl na kamere. To je ono, nie, ještě jedna. OK, možno, že to bude EMF5. Ale proč si to nesl senzor, keď... Já jsem dal sem donutra. Jenom jeden. Crucifix? Nice. Tady máte crucifix. Oh, nice. Už se cítím lepší. Dobre. Já se dáme. Tak, co vám ještě chybí? Zapnout světlo. Otvorit dveře. A spirit box. Víš čo zatvoriť? Máte spirit box? Nie. Ja som donesol toto. Dobre. Ja som donesla MFO. Čo vlastne ste si dali do poznámok? Čo sme si dali do poznámok? Ghost Star, zatiaľ iba. Ale kniha to nebude, lebo táto bude. Ja skúsim MFO. Skúsime ich přesunout? Štvorkové bol najviac zatiaľ, no. Je na chorbe, nebo kde je? Nie, ona bola pri stene zamrdaná. Ta kurva. Jo, je venku. Hej! Co je? Otevřete mi! Tak je otevřeno. Máte, zavíjáte vám jebe? Pojďte, že jde ven? Kokot! Nechoď furt za mnou. Pětka, pětka. Nebe v pětka. Ne, my to vyfoj, my tu. Je to buď Phantom Jean Shade. Phantom Jean Shade. Ukaž mi to, ne? Počkej, jo, to bylo na sekundu. Bylo to na sekundu do prdele, ti říkám. Ale bylo tam pětka, ne? Byla tam pětka. No, tak je to ano. Jo? Počkej, ale nebudu tady poslouchat. Tak to někde hoď, hodu do místnosti. Tady, hele, máte pětku, můžeš to vidět na sebe. Tak čekaj, keby to byl Spirit Box, tak je to Jean. Keby to byl Finger... Elizabeth Jones. Nemůže to být... tři možnosti. Nemůže to být fingerprinty, hej? Nebude to ani ghostwriting, lebo tento je 100 rokov. A není to ani freezing. Je to Jean. Je to Jean. A u něho je co? U Gina je Spirit Box, ale počúvaj, nem tu freezing temperature absolútne, takže Phantom to byť nemôže a ghostwriting... Tak zdeháme? Protože kniha tu je asi 100 rokov už, hej? Koľko máme sanity, jo? Ja mám tak 10%. Tak dlho. Nie, ja som ju posunula, ej. 21, dal 270 samozrejme. Len to vyvážil, na šťastie, inak by utočil už. Jo, no. Potrebujeme ten Spirit Box, no. Vezmeme sanity pills a platíme sa tam ešte ze Spirit Boxa. Prečo my? Můžeš ty, ne? Všichni ne, tam půjdeme. No. My dva si zabereme a pojďme. Protože máme pilulky, není problém. A kudy? Rovně. Ty vole, jsem držel shift, takže prostě se mi vzdělujete. Takže máme fotku, máme... Co tam ještě máme za úlohy, Ondra? Potřebuješ se ochránit před crucifixkom. A potřebujeme vodu vyfotit špinovou. Kudy? To asi nedáme, lebo to nevieme, kde môže byť. Nebyla to vždycky niekde pobliž? Nebo to je vždycky event nejaký, ne? No hej, to musíš náhodne iba. To je jedine, že by sme čekali, než to niekde udelá. Ako viem, kde je jedno umývadlo. Ale to je... Ja viem, jenom si... Na druhej strane miestnosť, na druhej strane oného komplexu. Vy robíte toto? Viem, čo robím. To je. Nerob. To dělám. Myslíš toto? Blikal si světlem. Já blikal jsem ho vůbec na zapnuté. No tak to už dehám do píra. Já chci nejfotě. Děkuju. Ježíš, tam moje spadla, ty vole. A či tak tam fajčit? Dobre, dobre. Mám styky ještě. No komu můžete, můžete, jestli chcete. Ježíš, to jsem musel zahodit. Wow, teraz to začalo sekat. Kdo nemá z nás troch kamerů, kanál? Ukáž, co má Jean, já tyjo. Mám fotku. Jean má ono, Spirit Box. Dáš si teda ty pilulky, vy dva, nebo jak to uděláme? Nebo tam dáme všichni? Jean je rychlej, jo? No dobré. Takže tam nejdem, nebo jak? Ne, jen to všetlo. Já jsem si dal pilulky, mám 53. Ano, dej si pilulky. Ak si počkej, a čo keď si dám, já pohodem tam s tebou iba. No tak můžeš. Dostan tu kade. Mně nic nevychází, ale na toho, na Gina. Jak nevychází, musí ti vycházet. Tak podal bych. No a moment, tady vám hodím ještě pilulky, já jsem je upěla, ne? Tak si daj ty, daj si ty pilulky a jdeme vy dva. Budeme mít vyše 90, ty budeš mít 100, budeme mít 93. A zoberem si k tomu kameru. Počkej, zoberem si jinou kameru, lebo táto má jeden. Jo, MFO vychází. MFO bylo 5 a mal si Ghost Orb. A teraz pozerám. Víš co?
Posolíme toho zmetkané. Počkej, čakaj. Iba chcem úplne vysvetliť, že Ghostwriting kniha tam bola úplne od začiatku, keď ja som tam vošiel prvýkrát. To znamená, že kniha to podľa všetkého nemôže byť. No. A mohol to byť ešte fingerprinty, to teoreticky mohli byť, ale fingerprinty tam nie sú. Vôbec. A Freezing ten, prečo by bol Phantom? Freezing nebyl. Ale ten nebol tiež vôbec. Takže za to si myslím, že to je Spirit Box a Jean. A teraz tam budeme, aby tam Freezing ten prečo, hej? Víš co, vezmu ještě druhý crucifix a jdeme. Hej, tak... To jednou předtím si říkal, že to není šádlom. A? Tak ale hráme na profesionálně. Jako hej, no. Dobre, ahoj, Bondra. Nemluv. To jsem já za půl, kdyby něčo. Jo. MF-ko? Asi to tam hýbe. Čo myslíš, zautočí po nás, keď sme teraz len tak okolo 90? No. Neměl by. Ale akože... MF na 5, no. Ale akože je hodne sanity. Ej, kapíš? Ja som myslel, že zase to je dole. Už tam nej, už tam nej, už tam nej. Ono, že ide za nami. No, byla na 6 a teď je na 1, na 1. Co? Beru si ruky crucifix, když to po něm hodím, ty vole. Počkej, to mohu možná odebat na vlastně crucifixem? Já nevím, bylo tam se, že je to možné, ale nevím. Hodíš to, on to chytí, zadancuje ti to a pošle tě odpěči. Beru by to měl zabranit Huntu, když to po něm hodíš, vole. A jak víš, že kde bude, když to neuvidíš? Nevím, než ti zajebe, tak to uvidíš. A ještě zajebe, tak to uvidíš, milé. Ještě zajebe. Dobre. Ja bojím, držím sa tý kříž. Tu máme druhý, nice. Dobre no. Tak my co tady máme jeden, tady mrdu druhej. Tak. A ideme na to. Tak na komu rozpráva, by the way? Four bedroom 3 je váš sound. Čo? Jej. A aktivita se rychle zvedá z 0 na 6, na 4. Má zmenali, takže to je pohoda. Ale odpovedal všetkým, nie? Fingerprinty nic. Áno. Jo. Yes. Speak to me. To bylo... Talk to me. Matej tam. Give us a sign. Talk to me. Speak to me. Show yourself. Show yourself. Co to je jméno? Show yourself. Talk to me. Neviem, či dva crucifixy nesú. Trošku problém, no. Tak mám ho přesunout? A čo? Třeba si na chodbu? Asi, hej. Já to, že pořád nula. Plus minus jsme v tom range stále. Are you here? Give us a sign. Víte, se mi zdalo, že to bylo. Jednička. Aktivita. Are you old? Dva. Mi se stalo, že něco ťukalo. No, dvojka má to aktivitu, má jedna. Show yourself. Jedna. Show yourself. O, deset! Dobré. Mažo? Crucifix se to zachránil. Jo, jo, ne, mluví. Nezachránil. Mluví, ale mluví na vás. Mluví, jo, okej. Pojď nás pět. Pojď, neboj se. Jo, jdeme vytrigovat ten útok? No. Ale odpovedal. Počul někdo? Odpovedal. No, jo, odpověděl jsem, slyšel se tvůj výsledek. Dobre, takže je to ten džin. Ale nestihol si ho odfotit, čo? Já nemám ani foťák. Však ho máte vyfoceného už, ne? Takže už je fotka. Hej, tak potom já môžeme ísť domov, ne? Mám na fotka. Potom no, pomôžeme. No, chtěli ochranu s crucifixem, tak ne? Tak teraz ho už môžeme aj vytrikovať, ne? No, je jednička, tak môžete, ešte chcete. Tak jak sa volá? Ceny tu máte 78 a volá se Elizabeth Jones.
Elizabeth Jones. Elizabeth Jones. Elizabeth Jones. No si bol ty Vondra. Elizabeth Jones. Nula. Elizabeth Jones. Give us a sign. Píčo. A, to je sign. Peč. Show yourself. Aktivita 3. A sound, to co se bylo to útok? Ne. Show yourself. To nejdu má 3. Show yourself. Jedna. Show yourself. Jde ven, nechce nás. Pod Ondra. Nechce vás, no. Jedna. Come inside. Sound. Come inside. Show yourself. Ale, krásná fotka, nechceš? Pět. A sound. Nechceš to vyfotit? Já jsem měl foťák. Ty jsi ho měl v ruce? Nie, mám v ruke onej spirit box. Vieš čo, asi to je, ebeme. Neutočí. Ty spirit box nepotřebuješ, tak ne zahoď. Don't turn off the light. I told you to don't... You hear me? Don't turn off the light. Va. Thanks. And now show yourself. Explosion! 10. Crucifix, použil jsi? Mizol. Nice, ideme naspäť. Ne. Počkaj. Nemaj to. A nie je úloha, nie nispoň. Aj tak čo mi oné robíš? Je furt desítka. No super, aj to v piči. Ja som nič. Aha, beha popri vás, už vás hrati. Máte 60. Je přímo za kamerou. Pozeraj kameru. Aha, áno. Aha, kúkaj, Káňa! A tá sa otočí, voláte do piče. No je horšie, že nám vypadli poisky. No jo, no je na piču. Aj. Čo robíš? Oni mají show yourself. Nepoužívej ten spirit box, nepotřebuješ ho k tomu. Ne, je pravda, no. Můžeme vědět, co se děje. Máte aktivitu z 0 na 4. A máte sanitu už jenom 55, jo? Dobře, aspoň zautočí. Ano, čekám, má co se děje. Show yourself. Nula. Máte sound, ale 2, 3. Show yourself. Ja viem, že buď v tomto rohu, alebo tuto. Tuto nejde, sa pohybuje. Bez s týmto doma robí. Show yourself. Furt rejka. Pietka. Ty koko, ja som pošiel do dávky, teda zlákol som sa. Rejka. Akože... Give us a sign. Jak sa ho nechce, no. Ja toho ducha kašlu, fakt. Jebeme na to. Neviem. No čím dlhšie sme, tak tým je väčšia šanca, že na nás bude útočiť, keď pôjdeme naspäť. Maximálne môžete šírať jeho meno, akože... Áno, už som tak moc za 3 gravy, sa nechcem, hej. Ja viem, no práve. Ak přijdete vo veci, že? Zbytečne kvôli pár. Tak ideme. Hej, poďte, 0. Počkej, ty si zobral obi dva krucifixy? No, ne, jenom jeden, počkej. Už jsem se slakol, neber obi dva. Pojď nula, můžete v klidu. Ty jsi hlad triggeruje. Nevím, co ostane jenom záchvat a spadne na zem. Attack. Attack us. Can you attack us? Co je bičovina. Fajn, jdeme pryč. Berem krucifix, ne? Či zobral si? Nevzal jsem, potřebuješ ho? No, tak na ochranu, jsme zrovna zpět, ne? Jednička. Tak ber, jeden. Máte 45%. Já nemůžem, já mám plný. Tak já to vezmu. Nula, sound stoupá. Tak pojď. Sláko. Nula. A jak to začne teraz blikat, tak mají bude.
Tam už nejste, co? Ne, my sme odišli, ja dal, kde má oni. Máte i v rúmce, no, máte i v rúmce. Ako, je tam oni. Dojka. Kličo, vek tam je. Je tam všetko možné. Dojka, furt. Myslím si, že sme v pohode, že to... A furt, ona je furt v tým miestnosti, ona si tam kúpe. Ďakujem za to, že si mi ukázal, čo máš v hlave, Dalbec. Tak zač. Ale Dvojka, to vlastne na to. Nezajem. Asi jebe na to. Víš co, aby nás nemohlo sledovat tady. Počkej, hodíš to? On to udělal, kouci fix na zem, to tu normálně vidím na ty. Teraz, když to začnu blikat, to je zajebem. Jak bych jsem došla asi. Ne, ne tak jakože sprintuje na okolo celého, ne. Nehovoril si, že ti nerýchli. Jak by byli rychle, jsme byli popisu. Čau. Fotka, jej. Tak nic, nemáme to na full, škoda. Ale koľkokrát sa nám tam objavil? Asi tak 5 krát? Ale no, plus minus, furt tam blikal akurát. Á, nechcel zautočiť. Ja som udial fotky, dve. Jednu gošta to dám. A to je možno, že sa tam nezapčítal. Tak poviem preč. Počkat? Hej. Ja. Mám jebe? Jo. Tyve, jenom jeden úkol hotov. Yeah. Škoda no, blbé úlohy. Ten sync sme nemohli urobiť tak či tak, lebo je moc ďaleko nejde. Mají to všichni? Šiška, jo. Podro. No hej. Škoda toho, že nás neautočil. Škoda. A pozri sa, odchádzame a pozri sa. Ja tam poslal tkárnu s nízkou sanitou. Pozri sa, videl si to? To nebyl Jin asi. Ale prečo by to nebol Jin? Musel to byť Jin, však nám odpovedal. No práve, ale... Je to Jin. Myslím, že to je 225, nice. Večer to přestalo miznúť z tabule, večer to má vždycky miznúť z tej tabule. Nice.